Eriku, už je čas. Proč nejdeš ty? Je to tvůj dům. Jo, tvůj. Něco to poslechni. Večírek začíná nabírat obrátky. Za 10 minut na nás žádný pivo už nezbyde. Jestli mě nachytá táta, tak mě zabije. To riziko rád podstoupím. Vůbec se neboj, buď v klidu a dělej, že nic. A hlavně nevšímej si vlasů mýho táty. Co má táta s vlasy? Prostě na ně nekoukej. A Eriku, studený. Ber jenom studený. Young and beautiful. Someday your looks will be gone. Pozor, Eriku, pizza, rolky, pozor na ně, horké. Kitty, kde pak jsi? Berte si po 2 jich dost a ještě budou. Máte všichni? Jsou úžasné. Já vím. Ty párečky, kam s nimi dřív, co? Ahoj, Eriku. Pane Pincioty. Eriku, co říkáš na Bobův účes? Není skvělý? Ano, naprosto, paní Pinciotyová. Totiž byl to Midgetin nápad. To je trvalá. Eriku, Čau, tati. co to má Bob sakra na hlavě? Nářez, co? Vypadá jak pudlý prdel. Synu, když myslíš, že jsi viděl už všechno... Objeví se pudlý prdel, že jo? Ty to neříkej, ještě si na středu. Ano, pane. Pozor, vepřové rolády, horké. Kitty, ta Toyota venku je vaše? Rede, tak Toyota. Jo, je moje. Když jsem viděl naposledy japonskou mašinku, takhle zblízka střílela po mě. Zlato, je rovná krize, co se dá dělat? Víš, Bobe, ti parchanti v bazaru mi totiž nabídli jenom 4 mizerný stovky za Vista Cruiser. Jo, co s tím naděláš? A tě raději zreziví, než ho prodat jim. Zlato, ten už dávno rezivý. Tati, s tím ti můžu pomoct. Mně nevadí, že je to vrak. Co to máš? Pivo? Našel jsem ho, když jsem si tady sednul. Tak ho odnes. To mám v plánu. O, Zlato, počkej, když už jdeš dolů, vezmi sebou i tyhle, jsou teplé. Podívej. To vidím každý den. Zažil to! Novinka. Můj táta, předpokládám, že mi dá náš Vista Cruiser. Dostaneš auto? Už jsem ti říkala, jak moc mě přitahuješ, Eriku. Ne, Mně si to říkal. To teda ne. Ale jo, jenom to nemám říkat před ním. Teď je důležitý jenom jedno. Forman něco ukradl. Na Formana! Na Erika! Formana! tohle je nejlepší den mýho života. Fajn, Maršo, míčem do obličeje. To bolet nebude. Můj nos! Do rána pěkně napuchne. Víc než moje prsa. No, než to leví určitě. Proč na to koukáme bez zvuku? Jsem z toho zmatená. Vem si sluchátko. Tak. Jak to vypadá s Vista Cruiserem? Zatím to nevypadá nijak. Jak se dostaneme na ten koncert? Tiše. Na koncert? No, to dá Randgrena. A kdy? O víkendu. Kdo jede? Erik, Donna, já, Hyde a cizinec Fes. Vlastně jedou všichni.
A ty? No, fajn. Díky, že jsi zmínil, Michaele. Víte co? Jdu se napít. To já taky. Sedni si. Ty nechceš, abych na ten koncert šla, je to tak? Vždyť nemáš hudbu ráda. Michaele! Nepozval jsem tě na ten koncert, protože vím, že nesnášíš moje kamarády. Ty jsi jim to řekl? Ne, Michaele, tohle nemůžeš říkat, to je mezi námi, jasný? Nevykládej to na potkání. vždyť ani nevím, že se ti líbí Todd Rundgren. Říkala si, že na Framptona nemá. Todda Rundgmena miluju. Vždyť mám i jeho desku. Haló, to jsem já. Poslouchali jsme ji spolu. Po koncertu můžeme zas. A taky cestou zpátky. Tak jo, pojeď taky. Jenom když budeš chtít. To já teda chci. Jackie, asi jdeš na ten koncert s náma, Jo, co? jo. Už se těším. Tak, Michaele, chceš jít teď ke mně a pustit si Todda Gruniona? Jo, jasně. Fajn. Čauky. Bavte se, čau! Zatím. No teda, Oni jsou fakt sladký. Otočíš se a hupnou na to jako veverky. nádrženci! Nesmí zůstat sami. Ne. Myslím, že moje sestra říká, že to ani my. My? Ale... Jo. A teď jsme sami. No. Jo. Eriku, klídek. Známe se odmalá, mohl si mě mít už ve 4. Vážně? A já radši skákal po bytě na balónu. Blbče. Blbé. Nemůžu na tebe od včerejška přestat myslet. Teda, znám tě vlastně celý svůj život. Moc tě chci. Chci tě fakt hrozně. Eriku, je to auto. Jo. Radši vás necháme o samotě. Jo. Ahoj, Dono. Čau, tati. A děti, flákáte se tady na dvorku. To je skutečně hezký. Akorát vám nedochází, že je to ta největší sranda, co kdy zažijete. Odteď to bude už jenom horší. Jasně. Co to má s vlasama? Je to jen trvalá. To má trvale? Asi to nevíde dobře, angličtina mi moc nejít. Ale mít báječné dudy, že? Michaele, co je to za kluka? To je Fez, cizí student na výměnu. A za koho ho vyměnili? Dono, musím nutně na dámy. Dono! I já muset na záchod, Eriku? To ne. Kluci to takhle nedělají. Klzo, jak ještě dlouho budeme muset tu tvojí Jackie snášet? Jen klid. Rozcházím se s ní. To ani náhodou. Je konec. Stojí mě spoustu času. I've got a feeling. I'm high, I'm believing. Takže fotr ti chce to auto pořád dát? I kdyby nám ho dal, bude to chtít peníze na benzín, protože Cruiser to je loď. Vím, že je to loď.
A ta ropná krize mě štve. Kdo má dostat loď? Žádná krize není, lidi, je to kec. Všechno řídí ropné společnosti. Prý dokonce vynalezli auto, který jezdí jen na vodu. Má skleněný motor chlazený vzduchem a jezdí na vodu. Takže to být loď. Ne, je to auto. Jenom místo benzínu tankuješ vodu. A pak jezdíš na vodu, ne? O tom jsem nikdy neslyšel. Myslím, že Jackie nám peníze dá. Ty jsi ale děvka. A kdy bude ta loď, děvko? Eriku, Jo, tati. chci s tebou mluvit. Eriku, probrali jsme to s matkou. Dokud nám v továrně neprodlouží úvazky. No a nemocnice není tak daleko. Můžu jezdit do práce Toyotou a máma autobusem. Zlato, raději budu chodit pěšky, protože když jedu v uniformě autobusem, lidé se mě bojí. Tak tě vysadím cestou do továrny. To ne, nechci tě obtěžovat. Může tě vozit Erik. Ale Zlato je mladý, určitě by nechtěla... Jestli mu vadí odvést svou matku do práce, tak mu to zatracené auto nedám. Dobře. Promiňte, dostanu to auto? To se neřeklo. Věci ti do klína jen tak nespadnou, Eriku. U nás tedy ne. Auto znamená zodpovědnost. Třeba pojistka. Máš vůbec ponětí, kolik stojí pojistka? Auto to je výsada. Výměna oleje, svíček, kapaliny. Bude to na tobě. Auto to není pojízdná ložnice. Stojí peníze. Pořád. Kamarádka Lori v autě otěhotněla, na to si dej pozor. Najdu tam jen jednu plechovku od piva a je konec. Hlavně žádné koblihy. Brouci. Takže dostanu to auto? Kurva! Eriku, před matkou ne. Díky, tati. Pane, Jo, víš, jo. Uklid půdu. Kelzo, to je milé. Vlastně vepředu jedu já. Tak to ne. Nechci jet vzadu. Rozhodne to Erik. Eriku? Kelzo, běž dozadu. Trochu to projedeš, co? Ano, pane. Tak, dobře se bav. Ale ještě něco důležitého. To auto je už staré, takže nejezdí mimo město. Nikdy. Rozumíš? Tak, bav se. Je to tu. Nikam nejedeme. Co pak nechceš jet? Říkal, že mimo město ne. Je to tvoje auto, chceš jet pryč? On je Bůh. Já myslím, že nás Bůh chce v Milwaukee. Eriku, jsi 17letý chlap. Já stojím ve všem za tebou. Tak už se rozhodni. Já se rozhodnu. A ten výsledek je... Jedeme na koncert. Děti odjíždějí. Kam asi jedou? Mimo město. Určitě? Jistě. Zakázal jsem jim to. Tak to se asi jen tak nevrátí. Jo.
jdeme. Prostě nám došel benzín. Benzín nám nedošel. To baterka. Je 6 let stará a mrtvá. Já vím, co. Zavolám tátu. Kazo, řekni to. On nesmí mimo město. Nechci volat jeho tátu. Jackie, rodiče si to řeknou, když něco poděláme. Proč by si to říkali? Prostě je to baví. Třeba představ si večírek, na kterým jsou naši rodiče společně. Co, Rede? Není skvělé, že se naši mladí kamarádí? Ano, táto Jackie. Jsou taková mladá partička. No to jistě. Ty, ta nová kuchyně je skvělá. Ano, modrá a žlutá, blá, blá, blá. Tlach, tlach, tlach. Tenkrát měl Erik štěstí, když se mu pomohl z průšvihu při tom výletu do Milwaukee, co si mu ty zakázal. Co? Ten náš malý spratek dostane zaracha na 10 let. Haha, děti, co naděláte? Budeme ho týrat spoustou nesmyslných rad a pravidel. A teď si všichni trsneme. Hej, my jsme uprostřed pustiny a já musím na dámy. Dono! Tak, kam jste jeli? Na koncert Randgrena. Hele, nějakou baterku vám můžu sehnat. A levnou? Nebo snad zdarma? 32 babek, nejmíň. A co třeba? Dáme vám tu starou baterku plus 5 babek navíc za novou. To je sice hezká nabídka, příteli. Ale co tohle? 1 baterka za 2 lístky na koncert. Ne, 2 lístky to nejde. Dobře. Buď to, nebo nejde nikdo. Ale kdo nepůjde? No, pořád je tu Jackie. No jasně, Jackie. Jackie tam nepůjde. A kdo další? To nevím. Její kluk? No tak vždyť víte, že se rozcházíme. Chcete mě vyšachovat? Ona žvanila celou hodinu. Nejdelší, co znám. Bůh mě nesnáší. Jestli tě Bůh nesnáší, aspoň tě miluje žena. Buď šťastný, děvko. Tohle já nosit ven, ale dost často to mám i mezi lidi. Hele, kluci, nevzal sebou holku. Mně to nevadí. Nás něco takového nerozhodí. Musím jít na záchod. Kevine? Vysvětlím to pak. Takhle to nejde. Ne, to je skautský pásek. Má takovou spolu. Ne, Michael, než začneš, chci ti něco říct. Měli bychom se rozejít. Teď? Tebe to se mnou nebaví. Mě to s tebou baví. Vážně? Jo. O, Michael, jsem moc ráda, že se nechceš rozejít. A taky, že ses vzdal toho lístku, abys byl se mnou. No, to jo. Umíš být bez muziky, koncertů, přátel. Víš, co ty potřebuješ? Nevím. Mě potřebuješ, mě, Michael. Aha, asi jo. Jen se to stydíš říct. Kanči. Tak, ty jsi byl u skautů? Hello, it's me.
super večer. No, co s tebou provede trocha občanské neposlušnosti? Celý svět čeká na to, až ho projedeme. Můžeme třeba do Kanady. Co nás s novou baterkou zastaví? Myslím, že Kanada zavírá v 9:30. Jo. Nikdy bych to neudělal, kdybys mě nepřemluvila. Já tě nepřemlouvala. No, už si půjdu lehnout. Dobrou. Dobrou. A děkuju za svezení. To bylo za co? Jen mě zajímalo, jaký to je. No a jaký? Byl jsi u toho. Ale já nebyl připravený. Udělal bys něco jinak? To nevím. Třeba něco serty? To zní dobře. Zkusíme to příště. Kdy přesně bude příště? Dobrou noc. Jo, po tomhle určitě usnu. Vyrobila společnost SDI Media v roce